Tak jsem rád, že jsem to našel, kurňa. Co jako? Což tady na té Viktorci, prejvali nějaký fotbal, jo? Fotbal, co tady chcete dělat? Což já to tady mám hlídat pro ty Team Roadies, víš? Tady? Což na Viktorce, ne? Tady jste v hospodě na Viktorce, stadion je dole. Jo? Pivo? Což já to ošefuju tady, no, denně škopek a tady aspoň teplo. No, se v té Praze má význat, kurňa, já jsem tady nový. Jsou tady týden a už druhé malíru. V pondělí jsem měl hlídat nějaký zápas na tým. Zadni si. Ale poslouchej, vy stýdni, jo? Nemachruj, vole. Měl jsem hlídat zápas, víš, nějaký Slavoj Vyšehrad nebo co. Nějaký basket nebo tak. Tak jsem tam valil, ne? Ty, já tam dovalím, koukám, že tam je klid. Žádní lidé, já se nebyl na Slavu, jeli na Slaví. To je faul. Tak jako některé ty jména jsem znal, ne? Byl nějaký ten Dvořák, víš? No, Dvořák, no, ten jo. Jsem si říkal, kurňa, deseti bojař a už je mrtvý. Tak je fakt, že je to hokna, víš, jako ten deseti boj. Jako. No, ale tak... Pak jsem se tam dočetl, že umřel 1904. A že byl Antonín, tož ten deseti bojař, to je Jarda, ne? Bez Bobby. Velkého uma dám si ještě ruma. Bobby, jo? Jaký Bobby? Co si padlej na hlavu, nebo co? Bobby? Na Bobby si je do Šamony. Jako Bobby Brno, ne? Fotbal. No, je prosím. Co nejlepší Bobby, kurňa? Je to čutaj o nejlépe. I pak, Bobby je Bobby. Kurňa, no, vál, vál. A to nemusím koukat, já vím, že vyhraje o Bobby. O, viděl, jak ho vzal přes párky, kurňa. Bobby je nejlepší, víš, na té Moravě vůbec ten nejlepší. Brr, hubo. Ale poslouchej, nemachu, jo. Tady v té Praze ty cajzly po bochání jenom samé lovy a goldna a toto. U nás jsou lepší lidé, jako i srdečnější, pohostinní. Máme tam aj nejistí kocory i v Brně. A i ty povodně jsou nejlepší, než tady v té Praze. To je, všechno máte nejlepší. Ale pivo. Však piju, ne? Taky kšeft aspoň. My jsme u nás měli zaplavené jenom ty troubky, jo. Jste tady měli vodu i v té Praze, vaše. To my jsme v Brně vodu neměli. Jste se tady koupali, tak jsme valili s kocorama na prýgl. Já jsem dělal záchranáře, víš, v těch troubkách. Ty jo, proto to tak dopadlo, ne? To jak to dopadlo? Dobře to dopadlo. Jsme tam valili na té loďce, ne, i a tady kouká. Ty proti proudu, ne, čepice placatá. Co je toto? A ten kamoš záchrana říká, tož toto je laďa, ten oře za každého počasí. To jsou věci, ne? Ale syrečky nebo utopence? Ne, i, já mám škopik, nejdubrý. Utopenců měli v troubkách dost. Poslouchej. Povol. Číšku. Abych ti nepřitáhl. Pak jsme valili zpátky na té loďce, ne? A ona je koukám. Stařinka, po krk ve vodě, až tak. Kam, paní, pojďte, my vám pomožeme. A ona to, že já nemůžu, já valím s dětskama do školky. A i s tím vaším Karlíně, nekoukej, Bobby vyhra, jo. Ty vaším Karlíně i ty baráky vám padají do dneška. Tady nejsi v Karlíně, tady jsi na Žižkově, tady žádný baráky nepadají. Co není, může být, kamarád. No. Jak to staví pěkně blbě. Kvalita žádná. Ale klídek, chlapi, klídek. Prvně baráky nepadajou. Takže. Klídek, jo, klídek. A ty jsi to stavěl tam? Já tě asi postavím a vypadneš. Do ty svý brnele. Jo? Do jaké brnele ty, Číšku? Já ti říkám, vypadni už. Poslouchej. Sedni si tam, jo? Poslouchej. Hele, ne. Ale já tě... Kurňa, co to... Já jsem orgán!
orgán! Jaký orgán? Ty, co to děláš, Totok? Ty kurňa! To je spora! Sajzlí zaboří, jo. No? Tady Gladia. Na Viktorce až 6000 lidí a klid? Já jsem nad Viktorko, jeden sajzl, ale dostal jsem počuní. Netoč to, kurňa. Toto netoč!